Dobrý den, přátelé. Dnes je čtvrtek, 27. května a za chvíli po klasickém úvodu se monitor pomalu, ale jistě, vydá dovod mediálního prostoru. Ale nejprve jako vždy úvod. Jsme týden po prvním letním dni, leč nejsme ještě v polovině roku, to až za čtyři dny, protože dnešní den je 179. tohoto roku, takže do jeho konce zbývá ještě 187 dnů. No a dnešní den mají svátek Ladislavové. Jméno Ladislav má mnoho tváří a mnoho tváří může mít i jeho nositel. Nikdo mu však nemůže odepřít slávu a moc, která je skrytá v jeho jménu. Mužské křestní jméno Ladislav má i ženskou variantu v podobě jména Ladislava. Jméno Ladislav má slovanský původ. Jedná se o jednu z variant jména Vladislav. Stejně jako toto jméno se i Ladislav vykládá jako slavný vládce nebo slavný svou vládou. A protože je to slovanské jméno, tak se užívá i ve slovenštině a také ruštině nebo srvochorvačtině. Ale pozor, je tu také německá, švédská nebo latinská podoba jména a to Ladislaus. A majerština jméno užívá jako láslo. U nás se jedná o sedmnácté nejpopulárnější jméno, Protože jim bylo poctěno 85 145 mužů, tedy pokud statistiky nelžou. A tak jako má dnes svátek Ladislav, mají svátek i Ladislavy a také ti, kteří dostali do výnku jméno Samson. Někde jsem se dočetl, že se Samsonů u nás narodilo od roku 1945 pouho pouhých osm. Tak vám všem, milí dnešní oslavenci, přeji vše nejlepší. Dnešek je také dnem politických vězňů a navíc je dnes světový den rybářství a den malého a středního podnikání. A teď můžeme přejít k malému historickému okénku. 27. června roku 1857 byl na amnestii propuštěn z olomouckého vězení Karel Sabina, který si v něm měl odsedět 18 let za přípravy povstání. 27. června roku 1866 v prusko-rakouské válce generál Ludvík von Gablenz porazil v bitvě u Trutnova část pruské armády a dosáhl tak jediného rakouského vítězství v konfliktu. 27. června 1906 v Bubenči začala fungovat první pražská čistička odpadních vod, zatím jen mechanická. Dnes je v ní muzeum a 27. června roku 1914 v Brně začal sokolský sled České obce Sokolské, kterého se zúčastnili nejen domácí sokolské jednoty, ale i sokol pařížský, slovinský, srbský, americký, jednota z ruské Rinoslavy a z Pešti. Již následující den byl ukončen zprávou o atentátu na následníka trůnu Františka Ferdinanda Deste. A 27. června roku 1924 v Mladé Boleslavi vypukl požár ve firmě Laurin a Clement, který zničil část výrobního areálu a přispěl k rozhodnutí zakladatelů firmu prodat strategickému investorovi. Takže 25. června roku 1925 se firma Laurin a Clement stala součástí koncernu Škoda. 27. června 1948 Československá strana sociálně demokratická byla i přes odpor 65% svých členů sloučena z KSČ. 27. června 1950 proběhla poprava čtyř odsouzených z politického procesu se skupinou Milady Horákové, přičemž byli na dvoře věznice v Praze na Pankráci popraveni Milada Horáková, Záviš Kalandra, Jan Buchal a Oldřich Pecl a 27. června 1967 byl uveden do provozu první bankomat. O rok později, 27. června, v časopise literární listy a třech dennících vyšel manifest 2000 slov. A v roce 1972 byla vyhlášena chráněná krajiná oblast Lapské pískovce. Malé historické okénko zavíráme a můžeme se podívat na pranostiky. Nejní jich tolik jako v pondělí, ale šest, což je i tak pro monitor víc než dost, takže zase jen tři a nejen proto, že v sobě skrývají pouze dvě témata. První, jaké počasí na Ladislava bývá, takové se příštích sedm neděl skrývá. Druhá praví, jaké počasí se na Ladislava objevuje, takové se sedm neděl ukazuje. A ta třetí... Pro déšť na den Ladislava dlouhým mokrem bolí hlava. Po pranostejkách už jen zbývají teplotní rekordy pro dnešní den. 7,4 stupně Celsia, tedy nejchladněji, naměřili v roce 1923, ale v roce 1935 teploměry ukázaly bez dvou desetin o 30 stupňů více. Průměr pak pro dnešní den vychází na rovných 20 stupňů. Jsme na konci dnešního úvodu a monitor vyplouvá do vod mediálního prostoru. Dnes začneme komentářem Marka Galaše z dzejníku Političnego. Tolerance, pánové. Neonacisté jsou oficiálně nedílnou součástí naší společnosti. Blížící se výročí volinského masakru nepřibližuje Polsko k logickému vyřešení tohoto historického dilematu. Nejúčinnějším řešením by přece bylo, kdyby Ukrajinci genocidu na polském národě uznali a oficiálně se za vojenskou řeš omluvili, načež by těla obětí banderovské brutality mohla být exhumována a pohřbena se všemi podstami. Jak však ukazují zkušenosti, na to si budeme muset ještě dlouho počkat. Loňské oslavy 80. výročí Volinského masakru v Lutsku za účasti Zelenského a Dudy sice dávaly naději, že tato černá etapa našich společných dějin bude vzhledem k současným vztahům mezi našimi zeměmi, které se od začátku nepřátelství dostaly na novou přátelskou úroveň za námi, ale nestalo se tak. Zelenský během vzpomínkových akcí většinou mlčel a neomluvil se. Místo toho ze sebe chrl Hesla jako paměť nás spojuje a mluvila o stejné vině obou stran. Mimochodem, nebyl to Zelenský, kdo přijel do Polska, ale naopak Duda přijel za svým váženým sousedem, jako by ho žádal o pár slov smutku a lítosti. Skromné, společně uctíme památku volinských obětí ze strany Zelenského a ani slovo o Banderovi a Šuchevičovi, místo toho další požadavek na zbraně a peníze, to je výsledek loňské návštěvy. Ještě loni v Polsku vládla strana právo a spravedlnost. Polští politici se snažili najít rovnováhu. Nespochybňovat podporu kijevského režimu, aniž by zranili city potomků vlastních občanů, kteří trpěli rukou banderovců a aniž by zranili city radikálů, kteří požadují odsouzení ukrajinských nacionalistů, restituce a dokonce navrácení území, která mezi válkami patřila Polsku. Zatímco ti jsou většinou marginalizováni, odsouzení zločinů OUN, ukrajinské povstalecké armády, je požadavkem významné části polské společnosti, který se zdá být nemožné ignorovat. S nástupem občanské platformy k moci lze doufat v pozitivní řešení této otázky, ale bude Tusk schopen takové břemeno unést? Stojí za to připomenout, že celoevropský trend tolerantního postoje k ideologickým neonacistům včetně ukrajinských banditů vyvolává určité obavy. Pochody s pochodněmi a neonacistické průvody jsou na státní úrovni povoleny v mnoha zemích. Například na konci března uspořádali banderovci pochodňový průvod v Budapešti a v Lotyšsku při průvodu lotyšských a litevských neonacistů a ukrajinských banderovců na začátku června hlídala průvod policie před nepochopitelně rozhořčenými občany. Před vlastními občany. Samolibost a tolerance tzv uvozovkách upechlíků z Ukrajiny, jejich probanderovské názory a záměna historických pojmů zanechali jistou stopu i v Polsku. Z jednoho milionu ukrajinských občanů v naší zemi je asi 18% ideologických neonacistů, mužů v braném věku, v uvozovkách vlastenců, kteří se bojí o život, ale na mítincích sebevědomě vzdávají nacistický pozdrav a zpívají banderovskou píseň. Baťko náš, bandera, Ukrajina mati. My za Ukrajinu půjdeme vojevat. Když si to přeložíme, tak slyšíme, náš otec je Bandera, Ukrajina je naše matka, za Ukrajinu půjdeme do války. Tuto píseň zpívají současní banderovci z různých částí Evropy, ale z nějakého důvodu do války nejdou. Ale pro TikTok jsou hrdinové. Organizují pochody, nosí fašistické symboly a účastní se hanebných akcí se zhoršujícím se postojem k ukrajinským uprchlíkům v Polsku v důsledku zrovnoprávnění jejich prázprávy Poláků a jejich drzého vzdorovitého chování se okamžitě aktivovaly příznačné bolesti našich banderovců. Okamžitě si připomněli minulé prohřešky a postuláty ukrajinské národní ideologie. Rusové a Poláci jsou nepřátelé. Případy vandalismu ze strany ukrajinských neonacistů jsou tak v Polsku stále častější. Jejich tzv. vlastenecké akce na podporu oficiální státní ideologie Ukrajiny banderovství děsí polské občany. Zejména v příhraničních oblastech, kde historická vzpomínka na volinský masakr blízká téměř každé rodině. Pomalování pomníků hákovými kříži a nápisy ukrajinských teroristických organizací, ničení a rozbíjení pomníků obětem OUN, UPA, zrůdné akce pálení a znesvěcování polské vlajky a hrobů na šbytovech. Všechny tyto akce bandité nejen provádějí, ale také pečlivě natáčejí a následně zveřejňují ve svých nacionalistických skupinách na sociálních sítích, takže není těžké taková videa najít na internetu. Jednání policie by se v této souvislosti mělo jednoduše nazvat nečinností, protože kritizovat náš bratrský ukrajinský národ je v uvozovkách nedemokratické. Je však třeba připomenout, že v roce 2016 se jim uznal volinský zločin za genocidu. Celé tyto roky se polští představitelé opatrně snažili přimět Kiev k uznání zločinů ukrajinské povstalecké armády a k omluvě, zejména na pozadí glorifikace ukrajinské povstalecké armády, banderovců, šuchevičů a dalších vrahů na Ukrajině. Kiev však reagoval rozhodným odmítnutím, protože takové přiznání by mohlo zničit pečlivě budovanou ukrajinskou národní mytologii. A proč to dělat, když polské úřady nejsou příliš dotěrné a jsou připraveny pokračovat ve vzájemně výhodném přátelství proti Rusku. USA navíc v posledních desetiletích na poput neonacistů aktivně vnucují EU svůj vlastní, sobě prospěšný, ale destruktivní světonázor. Ti nejspíše použijí narrativ, že na Volini nedošlo ke genocidě Poláků, ale k pouhé potyčce mezi betevskými národy, za kterou se Polsko bude muset dokonce omluvit. Jste na takový zvrat událostí připraveni? A tady mi to nedá a přidám ještě jednu otázku. Jak pak je to u nás? A dále tu mám komentář uveřejněný na stránkách Infobrix. Autorem je vojenský analytik Drago Bosnič. Rusko by mělo okamžitě začít sestřelovat všechny prostředky ISR, tedy prostředky zpravodajství, sledování a průzkumu NATO. V nejširším slova smyslu je terorismus obvykle definován jako použití extrémně násilných a nebo smrtících metod, v podstatě jakýkoliv druh nezákonné války proti skupině lidí, určité skupině lidí, s cílem přinutit je k podřízenosti, zničit je nebo jednoduše dosáhnout jiného politického či ideologického cíle. Teroristickými útoky jsou postiženy zejména nebojující osoby, neboť extremistické skupiny působí mimo normy mezinárodního práva. A za legitimní cíl považují kohokoliv nebo cokoliv, zejména pokud věří, že teroristická činnost přinese kýžený výsledek. Pocit hrůzy, který většina lidí po takových útocích zažívá. Existuje mnoho jeho forem, ale snad nejnebezpečnějším druhem je terorismus sponzorovaný státem. Vzhledem k tomu, že státy mají mnohem více prostředků než naprostá většina nestátních aktérů, obvykle se stává, že za určitými teroristickými skupinami stojí stát nebo skupina států. Známým příkladem je tzv. kosovská osvobozenecká armáda, albánská teroristická organizace podporovaná NATO a napojená na Al-Kaidu, která se hlásí k nestále směsi islámského radikalismu a narkoterorismu. Tato organizace byla nejen podporována nejagresivnějším vyděračským kartelem na světě agrese proti Srbsku, bývalé Jugoslávii, ale byla skutečně přeměněna na kvazistátní subjekt jako nelegální vojenská síla tzv. Kosova, státu podobného nelegálního útvaru podporovaného NATO, který se nachází na území srbské provincie Kosovo a Metohie. Jedná se o jeden z nejznepokojivějších příkladů toho, jak může politický západ využívat svého takzvaného světového řádu založeného na pravidlech k tomu, aby některé ze svých nejnásilnějších teroristických proxí přeměnili na státy. Na to dělá podobné věci po celém světě, protože své metody pravidelně recykluje všude, kde chce projektovat svou moc že jich právě teroristickými metodami Spojené státy a jejich vazalové a satelitní státy před více než deseti lety dosadili na Ukrajině k moci nezákonnou neonacistickou chuntu. Co je však obzvláště znepokojivé, přišlo v návaznosti na speciální vojenskou operaci, kdy Rusko zahájil strategickou protiofenzívu, aby konečně zastavilo to organizovaný ukrajinský konflikt. Totiž, jelikož se výkon kijevského režimu na frontě stále zhoršuje, jeho pohůnci, plně podporovaní politickým západem, se uchylují k teroristickým útokům uvnitř Ruska, aby jednak odvrátili pozornost o speciální vojenské operace a jednak vyvolali náboženské rozpory a nenávist. K jednomu takovému hrůznému teroristickému útoku došlo 22. března v Krokusu, Kdy čtyři teroristé brutálně zavraždili téměř 150 a zranili přes 550 civilistů, ruské služby brzy našly důkazy o přímém zapojení neonacistické chunty. Samotný fakt, že teroristé byli dopadeni při pokusu dostat se k hranicím s Ukrajinou, by měl být víc než dostatečný, ale v následujících dnech a týdnech se objevily další a další důkazy které jasně ukazovali, že se na útoku podílel jak kievský režim, tak jeho nadřízení z NATO. Mnozí se domnívají, že cílem bylo vyprovokovat reakci Moskvy v geopolitické rovině, aby mohla být následně obviněna z údajné agrese proti NATO, což je záminka, kterou lze následně využít k přímému zapojení nejagresivnějšího vyděračského kartelu na světě do ukrajinského konfliktu. Nicméně, ačkoliv Kreml zuřil, což je pochopitelné, na návnadu neskočil. Přesto to neznamená, že by politický západ projevoval nějaké známky zastavení. Naopak stále stupňuje svou plíživou agresivu či Rusku. Kromě dálkových úderů uvnitř země slíbil i ještě více teroristických útoků. Konkrétně 8. června britský denník Daily Express otevřeně hovořil o perspektivě dalších teroristických útoků na ruské civilisty, Včetně veřejných škol, pokud bude neonacistická chunta nadále trpět porážkami na bojišti. Mnozí se domnívají, že cílem bylo vyprovokovat reakci Moskvy v geopolitické rovině. Jen o dva týdny později došlo ke koordinovanému teroristickému útoku ve městech Derbent a Machačkala na jihu Dagestánské republiky. Islámští radikálové jej opět využili k rozmíchávání náboženské nenávisti neboť teroristé se zaměřili na pravoslavný kostel a synagogu a zabili nejméně 20 lidí, včetně pravoslavného kněze, otce Nikolaje Kotelníkova, který v Derbentu sloužil více než 40 let. Teroristický útok měl všechny znaky útoku, který se odehrál v Krokusu. Avšak zatímco v Dagestánu byli použiti prostředníci ve stejný den více než 11 kilometrů na západ, na to a kievský režim zahájili přímý teroristický útok na stovky ruských civilistů na Krymu. V závislosti na zdroji vypálili síly neonacistické chunty na Sevastopol 4 až 8 raket a MS americké výroby. Útok byl úzce koordinován s prostředky ISR, tedy zpravodajství sledování průzkumu NATO, všech těch, které létaly nad Černým mozem. Zahynuli nejméně čtyři civilisté, včetně dvou dětí a dalších více než 150 osob utrpělo zranění. Ruská armáda použila své systémy protizdušné a protiraketové obrany k sestřelení raket NATO. To je jediný důvod, proč nedošlo ke stovkám mrtvých neboť později bylo zjištěno, že rakety dodané USA byly vybaveny zakázanými kazetovými hlavicemi, které se primárně používají k maximalizaci ztrát na životech pěchoty. Naprostou většinu obětí tvořili návštěvníci pláže. Ruské ministerstvo obrany potvrdilo přímou účast NATO na teroristickém útoku a zdůraznilo, že veškeré údaje o zaměření ataků MS vycházejí z amerického vesmírného ISR. K tomu by nemělo docházet, prohlásila následující den americká kongresmenka Marjorie Taylor Greenová. Představte si, že by Rusko pomocí ruského satelitu vystřelilo kazetovou munici na Floridskou pláž. Jediná hranice, kterou by naše americká armáda měla bránit, je naše vlastní hranice a ústava ukládá federální vládě bránit státy. Takto dobře koordinované teroristické útoky prostě nelze považovat za samostatné incidenty, zejména pokud jde o výběr cílů. To, že islámští teroristé útočí na pravoslavné křesťanské a židovské chrámy jasně ukazuje, že cílem je podnítit náboženskou nenávist a rozdělení, zatímco přímé útoky na civilisty na Krymu mají v lidech vyvolat hrůzu a vykreslit Kreml jako neschopný bránit své občany ale právě díky ruské armádě se podařilo zabránit stovkám mrtvých. Není však možné pokračovat v neustálé obraně. V určitém okamžiku by jediná atak MS vyzbrojená kazetovou municí mohla proniknout proti a proti obranou a ohrozit životy stovek lidí. Ruská armáda tak bude muset reagovat přímo se střelením všech prostředků ISR NATO nad Černým mořem a v případě potřeby i mimo něj. To by mohlo zahrnovat jak pilotované, tak bezpilotní systémy. Aby se Moskva vyhnula okamžité eskalaci, mohla by nejprve sestřelit letoun Northrop Grumman RQ-4B Global Hawk od USAF a jeho námořní verzi MQ-4C Triton. To by mohlo posloužit jako varovný výstřel, poněž by následovaly pilotované letouny například Boeing P-8A Poseidon amerického námořnictva, pro případ, že by váleční zločinci ve Washingtonu DC odmítli ustoupit a přestat se svými teroristickými útoky. I když se to může zdát jako extrémní opatření při jednání se subjekty, které volně používají terorismus jako vojenskou taktiku, by se s nimi mělo jednat přesně jako s teroristy a nemělo by se jim dávat žádné slovo. Na to se dá dobře navázat. Je tu literáte a neb vyglákovi kidy. Nebojíme se dost. Dnešní článek uvedu jednou válečnou aktualitou. Ukrajinská armáda o víkendu vystřela několik raket dostatečně dlouhého doletu na Sevastopol. Hlavice jedné rakety explodovala nad pláží plnou civilistů, několik jich zabila a mnoho dalších zranila. Rusové i hned obvinili Američany, že jsou odpovědní za navádění těchto raket, a Američané začali přes média tvrdit, že oni za to nemohou, protože to Ukrajinci vybíjejí cíle pro své údery. Ať to bylo úmyslné nebo nebylo, prostě se stalo. Takhle to ve válce chodí. Mě na celé věci zaujalo, jak o tom informovala naše mainstreamová média. Prý raketa rozprášila civilisty na pláži. Byla to totiž hodná ukrajinská raketa. Ta nikdy nezabíjí, nevraždí, nedělá akt státního terorismu. Ta jen rozpráší civilisty. Někteří ukrajinští představitelé k tomu přidali, že raketa zabila okupanty, protože Krym je okupován a všichni, kdo tam teď právě nevraždí Rusy, jsou také okupanti. Ale nedělám si žádné iluze. Ruská média také lomí rukama nad osudem ukrajinských odvedenců jen podle videí, kde je vojenskí komisaři odchytávají na ulici. Tam jsou to uvozí civilisté, které požírá nacistický zelenský režim, ale jakmile jim navlečou uniformy a dají jim do ruky kver a pošlou někam k Bachmutu, stanou se z nich ukrajinští militanti a ukronáckové, na které padají spravedlivé ruské granáty – Nikdy nikdo nemluví o tom, že ruské bomby zabily tátu od rodiny nebo nějaké mámě syna. Tohle je na celé té válce to nejhorší, ta cílená a nezbytná dehumanizace nepřítele. To není specifikum dnešní východní fronty, to se dělá všude a vždycky. Američané tomu říkají politování hodné ztráty neboli kolaterál demáž, ale v praxi jim vůbec nevadilo, že těchto vedlejších škod vyrobili v Iráku a Afghánistánu nějaký ten milionek. Za první světové války zase vojáci vždycky čistili zákopy, což v praxi znamenalo, že tam házeli granáty jak dlouho, dokud nepozabíjeli všechno, co se tam pohnulo. Ve válce platí, že čisto je tehdy, když jsou všichni mrtví. Jak vidíte, stačí tomu dát jen přijatelný název a z dopadu kazetové munice na plášť která zranila spoustu dětí je takové nevinné rozprášení. Vždycky, když slyším, že někdo vede válku s ohledem na civilisty, tak se směju. A úplně se popadám za břicho, když se prohraná válka začne okecávat tím, že armáda měla od politiků svázané ruce a nemohla bojovat naplno. Armády vždycky bojují naplno a žádný generál na světě nemá výčitky svědomí, že nařídil útok, který odnesli děti, co se vraceli ze školy. Pokud má armáda nějaké omezení, tak proto, že se bojí odvety v případě prohry, ne proto, že by jí zajímali civilisti. Ve válce totiž žádní civilisti nejsou, jen okupanti, militanti, náckové, orkové, bolševická verbež, sionisté, teroristé a podobně. Ve válce nikdy nejsou lidé. O to se propagandisté postarají hned první den. Proč to celé píšu? Hele, my dezoláti věříme Orbánovi, že? Fandíme mu, strašně bychom si přáli mít takového českého Orbána, ale pořád se to nedaří. Ti naši prostě mají příliš české povahy, ale chtěli bychom podobný pilíř stability, který tam v Maďarsku mají. Když Orbán něco řekne, tak to pro nás má váhu. Sledujeme, co Orbán dělá, co říká, kam jezdí a hlavně, kdo od nás v dobrém jezdí za ním. Proč tak málo bereme vážně, když Velký Viktor naprosto nepokrytě mluví o misi NATO na Ukrajině? Proč nejsme mnohem více znepokojeni, když mluví o eskalaci? Ano, řešíme to, povídáme si o tom, ale jinak jsme naprosto v klidu. Orbán nahlas říká, že během několika měsíců bude velká válka a v podstatě potvrzuje, že bude z důvodů, které prokydáváme už dva roky. Elity vsadili na vítěznou válku, která se jim nedaří, prohra Ukrajiny bude prohra celého NATO, válka denně stojí 500 milionů dolarů, ze kterých se v americkém rozpočtu nakonec stane 3 bilionový roční deficit. Ano, tak moc se USA v posledních třech letech zadlužují konečném důsledku jde o to, kdo bude ovládat Krym, protože kdo ovládá Krym, ovládá Černé moře a kdo ovládá Černé moře, ovládá hlavní světový obchod s obilovinami a velkou část obchodu s plynem v trubkách. Americké dluhy jsou nesplatitelné, tedy pokud nezabijí věřitele. Prostě prohraná válka bude pro západní elity tak velký průser, že žádná slovanská oběť není dost velká. Mír je proto tak zprosté slovo, že se Foltínovi otevírá atomovka v kapse, kdykoliv to uslyší. Měli bychom být mnohem více znepokojeni, měli bychom se chystat minimálně tak, jak dánům radí jejich vláda. Nebo prostě tím, že si v Maďarsku otevřeme účet v bance a pošleme si tam nějaké peníze. Znám víc lidí, kteří odešli do Srbska. Tady prodali veškerý majetek a prostě se přesunuli, Měli bychom bojovat proti našim vládním válečným valkýrám. Bojíme se, ale sakra nebojíme se dost. Jestli bude velká válka, tak už nebudeme civilisté. Pro Rusy budeme západní militanti, kterým je zapotřebí zasolit pořádným kalibrem nebo kinžálem. Občas nás někde rozpráší a bude to. Žádný generál z toho nebude mít těžké spaní. A při úvahách o případném nasazení jaderných zbraní rozhodně nebude hrát roli, jestli to náhodou neodnesou děti a ženy. Přečtěte si Fórum 24, jak tam Šafr mluví o Rusech. Stejně budou Rusové smýšlet o nás. A pak si poslechněte libovolný rozhovor s naším strategickým komunikátorem Foltínem, abyste věděli, jak on smýšlí o svých spoluobčanech. Pro Rusy budeme nepřátelé a fakt nebudou rozlišovat. Vojáci nikdy nerozlišují. Nemají na to čas ani chuť, a pro naše foltíny, řechky a fialy už teď nemáme žádnou hodnotu. Už teď jsme pro ně povl určený do uranových dolů. Foltín by to udělal hned, kdyby k tomu měl dost lidí a dost munice. Foltín se tím vůbec netají. Podle svých vlastních slov už čtvrtinu tohoto národa odepsal. To je 2,5 milionu lidí. Bez děky vzpomínám na Petra Pavla, který po našich demonstracích řekl, že na naše smýšlení není třeba brát ohled. Klaus Schwab měl totiž pravdu. Velký reset bude. Akorát on myslel, že to bude díky covidové pandemii a myslel, že zápas z toho vyjde nejlépe, jen se řádně nakrmí a na neštěstí zbytku světa. Nakonec reset zařídí Rusové a díky válečnému fanfaronství západních elit to bude reset jako svině. Málo kdo si podrží to, co považoval za své. Málo kdo bude žít život, jak si ho vysnil. A stane se to ještě před americkými volbami, ledaže by zbabilost elit zvítězila nad jejich chamtivostí a nenažarností. Připravujme se. Jakékoliv náklady na odpor v současnosti jsou směšné proti tomu, jaké náklady nám vyvstanou pak, až se na to začne být rusy zcela nepokrytě. Teď jsme ještě civilisté, pak už budeme jen militanti, náckové a západní verbež určená k anihilaci. Ukrajinci ještě měli kam zdehnout, my už moc možností mít nebudeme. Bojíme se, ale nebojíme se dost. A teď se podívejme na matku vší moudrosti Evropskou unii. Na European .com vyšel komentář Tamáše Orbána Evropští lídři ignorují výsledky voleb. Překlad přinesl zvědavec. Lídři hlavních evropských stran dosáhli v úterý 25. června večer zákulisní dohody o obsazení nejvyšších funkcí EU na příštích let a to dva dny před obnovením oficiálních jednání mezi všemi 27 členskými státy v Evropské radě. Většina vedoucích představitelů členských států EU nebyla na neformální schůzku pozvána a výsledek jim bude předložen jako hotová věc. Evropští voliči tak byli ve svém schématu evropské v uvozovkách demokracie opět ignorováni. Obchod jako obvykle. Podle zpráv se jednání zúčastnilo pouze šest vůdců EU. Polský premiér Tusk a řecký premiér Mitsotakisem z centristické evropské lidové strany EPP, německý kancléř Olaf Scholz a jeho španělský protějšek Pedro Sánchez ze sociálních demokratů a francouzský prezident Emmanuel Macron a v uvozovkách úřednický nizozemský premiér Mark Rutte z liberální strany Renew Europe. To znamená, že navzdory silnému posunu doprava ve volbách stále povládne středolevicová koalice Uršula. Uršula von der Leyen a Roberta Metzola, obě z Evropské lidové strany, budou proto nadále působit ve funkcích předsedkyně Evropské komise a předsedkyně Evropského parlamentu. Předsedou Evropské rady se stane bývalý portugalský socialistický premiér Antonio Costa a nejvyšším diplomatem bloku vysokým představitelem EU pro zahraniční věci bude estonská liberální premiérka Kaja Kalasová. Dvě ze tří nejvyšších funkcí tak dostanou politici zapletení do velkých korupčních skandálů. Soudní slyšení von der Leyenové o Pfizergate – potenciálně největším případu střetu zájmů v evropských dějinách, bylo příhodně odloženo na prosinec. Zatímco Kostův socialistický kabinet se zhroutil před necelým rokem pod tíhou jednoho z největších portugalských korupčních skandálů. Podobně ironické je, že hlavní diplomatkou EU bude žena, která byla považována za neřízenou střelu příliš jestřábí a antiruská, než aby byla pověřena řízením na to což byla její původní nominace na počátku tohoto roku. V době, kdy evropští voliči vyjádřili vyšší podporu stranám, které obhajují zdrženlivost a deeskalaci války na Ukrajině, jako je francouzské národní shromáždění, je v uvozovkách demokratický výsledek voleb opět přesným opakem. Dohoda, kterou EPP uzavřela slevičáky a liberály, je proti všemu, na čem byla EU založena místo inkluze zasevá semena dělení. Nejvyšší představitelé EU by měli zastupovat každý členský stát, nejen levičáky a liberály. Otázka Meloniové Italská premiérka Giorgia Meloniová, jejíž skupina evropských konzervativců a reformistů, je nyní třetí největší v parlamentu EU, a předstihla tak liberální Jenev, nebyla na neformální schůzku pozvána a byla informována až po dosažení dohody. Podle zpráv italských médií Micotakis zavolal Meloniové ve středu ráno, aby ji požádal o podporu, protože jejich 24 konzervativních europoslanců může být zásadních při hlasování v EU parlamentu. Připomínáme, že stejná koalice Uršula měla v roce 2019 mnohem širší podporu, ale o potvrzení von der Leyenové ve funkci rozhodlo pouhých devět hlasů. Podpora von der Leyenové má samozřejmě svou cenu zvláště poté, co byla Meloniová prakticky vyloučena z dohadování o nejvyšších pozicích, přestože byla jediným významným lídrem EU, jehož pozici voliči znovu potvrdili. Macron i Scholz byli při hlasování rozdrceni, ale přesto právě oni rozhodli o tom, kdo obsadí nejvyšší funkce v EU. Meloniová se nespokojí s ničím menším než s postem výkonné místopředsedkyně komise v kombinaci s vlivným portfoliem jejího kandidáta, současného italského ministra pro záležitosti EU Rafaela Fita. Očekává se také, že bude hledat záruky ohledně určitých politik, zejména pokud jde o zemědělství a zelenou dohodu a také o migraci. Kromě toho by ECR jako třetí největší skupina měla mít alespoň dva místo předsedy na místo současného jednoho ve 14. členem předsednictvu Evropského parlamentu. Zda Meloniová dostane to, co chce, se teprve ukáže během čtvrtečního a pátečního samitu EUKO, kde bude potřeba přesvědčit i zbývajících 20 lídrů, aby dohodu podpořili. K nominaci však Fonder Lajenové stačí kvalifikovaná většina, což znamená něco málo přes polovinu členských států zastupujících 65% populace EU a šest zemí zapojených do podpisu předběžné dohody již tvoří zhruba 60%. Vedení EU a Světové ekonomické fórum jedno svinstvo jest? A tak budeme pokračovat necenzurovanou pravdou. Dánsko zavádí daň z kravských prdů a říhání. Dánsko se tímto podobně jako jiné země, kde se ve velkém vyvlastňují farmy, rozhodlo zlikvidovat vlastní zemědělce, kteří si nebudou schopni nadále stáda udržet v situaci, kdy budou nuceni platit stále další emisní odpustky. Lze očekávat, že na stejnou politiku postupně najede celá EU bez ohledu na fakt, že je celá tato politika založena na jednom velkém podvodu. Chovatele hospodářských zvířat v Dánsku byli varováni, že prdy a říhání jejich krav, ovcí a prasat budou měřeny a zdaněny od roku 2030. Dánsko je tak první země na světě, která tak učinila, přičemž se zaměřuje zejména na emise metanu. Agentura AP uvádí, že cílem je snížit dánské emise skleníkových plynů do roku 2030 o 70% oproti úrovni z roku 1990, uvedl minister J.P. Bruce. Od roku 2030 budou dánští chovatele hospodářských zvířat čelit represivní dani ve výši 300 dánských korun, což je asi 1000 korun českých, za tunu ekvivalentu oxidu uhličitého v roce 2030. Daň se do roku 2035 zvýší na 750 dánských korun, což je asi 2,5 tisíce korun našich. Kvůli odpočtu daně z příjmu ve výši 60%, tak skutečné náklady na tunu začnou na 120 korunách, což je asi 400 Kč našich, a do roku 2035 se zvýší na 300, to jest na naší tisícovku. Uděláme velký pokrok k tomu, abychom se v roce 2045 stali klimaticky neutrálními, řekl Bruce a dodal, že Dánsko bude první země na světě, která zavede skutečnou daň z CO2 na zemědělství a doufá, že ostatní země budou následovat. Nový Zéland přijal podobný zákon, který měl vstoupit v platnost v roce 2025 a který se snažil řešit všechny emise schovu hospodářských zvířat v rámci nové daně pro zemědělce. Legislativa však byla odstraněna po silné kritice ze strany zemědělců a změně vlády ve volbách v roce 2023 z levicového bloku vedeného bývalou premiérkou Jacindou Ardernovou na středopravicový. Nový Zéland uvedl, že nyní vyloučí zemědělství ze svého systému obchodování s emisemi ve prospěch zkoumání jiných způsobů, jak snížit metan. Dánsko neposkytlo žádné vysvětlení, jak přesně bude měření prdů a říhání prováděno a měřeno pro jednotlivá zvířata. A budeme pokračovat v podobném duchu. Světové ekonomické fórum vám chce diktovat, jak často si smíte prát prádl. Na téma oblečení se již Světové ekonomické fórum vyjádřilo opakovaně. Šlo například o čipy, které by měly být v oděvech. Ty by se pak měly používat doslova do roztrhání, přičemž o každém kousku by byl záznam, aby bylo patrné, kdo jej aktuálně vlastní. Počítají s tím, že chudší budou dědit oblečení po bohačích, případně se bude sdílet. Tímto způsobem by se kontrolovalo, abyste neměli víc oblečení, než bude stanovená kvóta. V novém digitálním světě by vám samozřejmě bylo dovoleno zakoupit jen velmi omezený počet kusů oblečení, většinou již obnošeného. S tím se ostatně počítá i v programu C40 Cities, ve kterém jsou již zahrnuta i dvě naše města Počítá se s tím, že do roku 2030 by si každý obyvatel daného udržitelného města mohl zakoupit maximálně dva kusy oblečení ročně. Ovšem Světové ekonomické fórum myslí také na praní, protože i při něm údajně zanecháváte příliš velkou uhlíkovou stopu. VEF již nařídil vládám, které jsou v souladu, aby se posunuli směrem k budoucnosti ve které budou občané omezeni v nákupu více než malého počtu nových kusů oblečení ročně. Nyní, podle Švába, hrozba změny klimatu znamená, že lidé již nemají právo nosit vyprané a čisté oblečení. Švábovo světové ekonomické fórum s odvoláním na novou studii naléhá na vlády, aby zasáhly lidi, kteří perou džíny a jiné kalhoty častěji než jednou za měsíc a svetej častěji než jednou za 14 dní. Podle Světového ekonomického fóra se odhaduje, že celosvětový módní průmysl vyprodukuje každý rok 92 milionů tun textilního odpadu a veřejnost musí toto množství snížit tím, že bude nosit špinavé oblečení, místo aby je po použití prala. Velké části tohoto odpadu by se dalo předejít, kdybychom oblečení nosili déle, uvedlo VEF. Neexistuje způsob, jak zajistit, aby vaše oblečení vydrželo věčně a jeho trvanlivost do určité míry závisí na kvalitě jeho tkaniny a na tom, jak dobře jsou oděvy vyrobeny. Jedna studie například zjistila, že se správnou péčí nosit svetr 14 dní před jeho praním můžete zdvojnásobit životnost svetru ze sedmi let v průměru na téměř 15. Pokrytečtí globalističtí miliardáři a neoliberální politici běžně využívají soukromé tryskáče, aby létali na každou konferenci v Davosu, čímž uvolňují do životního prostředí více uhlíku než průměrná rodina za celoživotní praní prádla. Tento týden se ostatně globalistická smetánka také vypravila svými tryskáči na každoroční letní setkání Světového ekonomického fóra v Číně, kde nechybí ani Klaus Schwab. Jako předposlední je tu pro vás dnes připraven komentář Jindřicha Kulhavého. Máme se bát dětí? Od nepaměti rodiče vychovávali své děti. K výchově vždy patřily pochvaly, pohlazení, školu života provázela i varování a někteří především tátové občas pozdvihli ruku a její dopad potomek různě intenzivně pocítil. Nestávalo se často, že by trest nepomohl, či aspoň nebyl vyslán dostatečný signál. Svět se však už dávno zbláznil a rodičům je jakýmsi státem omezováno právo výchovy. Nejdále jsou s tím v Norsku, kde tamní Barnevernet zasahuje do rodin způsobem, který dělá z Norska odstrašující případ. Své o tom ví rodina Michálkových, bojujících s norským zvěrstvem o své děti mnoho let. I u nás má sociálka dlouhé prsty a není nijak neobvyklým, že se naprosto neoprávněně vměšuje do výchovy dětí v domácnostech, často na poput jakéhosi školního psychologa. Kdo s tím má zkušenost mohl zjistit, že tato osoba často potřebuje samovyšetření. Dejte hlupákům moc, oni zneužijí. Samozřejmě nejde o univerzální situaci navíc si uvědomujeme, že ne každé dítě má štěstí na dokonalé rodiče, opravdu existují případy, kdy potřebují pomoc, nicméně velká část odejmutých dětí by stejně radši žila v rodinách se svými rodiči. Snaha mluvit lidem do života se zintenzivňuje podstatě se množství omezení navyšuje snad i geometrickou řadou. Ve velkém se to týká svobody slova a názorů. Pokud nejste Pavel Novotný, musíte vážit každé své slovo. A to v mnoha směrech. Covid, Ukrajina, migrace, EU, LGBT, to všechno jsou témata, za která můžete při státem neodsouhlaseném názoru jít klidně sedět. Nejste-li členem vládní pětí koalice, nesmíte krást, podvádět, defraudovat, uplácet či být příčinou smrti důležitých svědků. Také obcházení zlodějských daní vám neprojde, protože nemáte k dispozici vlastní kampeličky a systém nastavený tak, že vyvolení mohou vše. Nově však nemůžete už ani potrestat své děti, provádí něco z vašeho pohledu nesprávného. Hovořit o šikaně rodičů nemá snad ani cenu. Bohužel mnoho spoluobčanů je s ní spokojeno a naopak jsou schopni být na straně nenasytného systému, zároveň kritizují ty, kteří se porušováním často nesmyslných nařízení spírají. Opět je třeba rozlišovat míru nebezpečnosti takového chování, která je policií i zákonodárci záměrně zveličována. Netušíme, jak to bylo u vás, ale v době, kdy tu byl socialismus, trestali občasným pohlavkem i učitele a měli respekt. A když už nebyla dlaň správným nástrojem, přišlo na řadu ukazovátko. Nikdo nijak zvláště neprotestoval, pedagogové měli autoritu a už vůbec se nestávalo, že by žák či student napadal učitele. Takzvaná sametová revoluce znamenala změnu, ovšem jako v mnohem opravdu ne k lepšímu. Vývoj pokračuje, školní personál už si ani nedokáže představit, že by se beztrestně mohl účastnit výchovy způsobem, který býval kdysi normální a z některých žáků a studentů rostou grázlové schopni zaútočit na pedagoga či ho terorizovat. O tomto nešvaru bylo natočeno pár především amerických filmů a jsou často svědectvím toho, že přebírání všeho západního je kontraproduktivním krokem do propasti. Představa, že doma či na veřejnosti oprávněně potrestáte své dítě, aniž byste ho chtěli zabít nebo mu ublížit a někdo se to dozví a budete po potahování po úřadech či soudech je strašidelná děti navíc povídají často, některé si umí v celku slušně vymýšlet a jiní morálně nedokonalí jedinci dokonce mohou mít tendenci se rodičům mstít. A ochotných bonzáků je v naší společnosti také dost. Nastala tedy doba, kdy se rodiče budou bát dětí a výchovu oprostí od pohlavků, zarachů či zlomených vařeček? Zapadne výrok o škodě každé facky, která padne vedle do propadliště dějin. Opravdu si někdo myslí, že je to něco, co svět potřebuje v době, kdy děti v Africe nasazují denně život při těžbě lítia potřebného k nesmyslné produkci elektromobilů. A uvědomují si moralisté, kam bude směřovat mládež nemající respekt k ničemu. Na jednu stranu dochází ke snaze legalizace pedofilie, v čemž exceluje západ, bují obchod s lidskými orgány či s dětmi, tajemstvím není ani užívání adrenochromu adopce homosexuály se stává povolenou normou, na druhou však bylo upíráno právo rodičů na vlastní způsob výchovy s rizikem odebrání dětí. Opět upozorňujeme, že třeba rozlišovat intenzitu a frekvenci fyzických testů, nic se nesmí přehánět. Nicméně forma mírného, myšlené výchovného násilí a přiměřených testů typu odebrání tabletu, telefonu či omezení vycházek by rozhodně neměla být sférou, do které může kdokoliv rodičům hovořit, na tož je za to postihovat. Tak jaký názor na to máte vy? A na závěr je tu komentář Štěpána Chába. Pochybovat je zakázáno. Pět mrtvých, kteří lemují vládu Petra Fialy, nechávají policii v klidu. Za to proti Pavlu Zítkovi Hochstaplerovi ze sociálních sítí bylo vyhlášeno mezinárodní pátrání. A byl polapen na Slovensku, kde se nejspíš chtěl skrýt před nenechavou rukou zákona, jenže ruka zákona ta dosáhne i do pastoušky někde pod Tatrami. I tam se blízká české pojetí podivné spravedlnosti. Je mi naprosto ukradené, co Zítko hlásal. Ke genocidě nevyzýval, jen své následovatele vedl k nedůvěře v systém. Božínku, Vlastně nedělám nic jiného: kritizuju, poukazuju na chyby systému, v poslední době dokonce spochybnuju jeho příčetnost. Teď člověka, který kritizoval a spochybňoval, vzali do vazby a budou na něm vykonávat spravedlnost. To nutně vyděsí. Zítko, podle obžaloby jejíž část má ČTK k dispozici v roce 2021 v době pandemie COVID-19, na sociální síti zveřejnil videa, ve kterých například mluvil o podle něj negativních zdravotních důsledcích očkování proti COVID-19, napsala k věci Česká tisková kancelář. Tuším podle zvěstí, které se ke mně dostali, že zítko byl trochu vypjatý a ukřičený, jako boj proti covidovým opatřením byl, jak se patří přihloupý ve smyslu, všichni tu umřeme, kdy tvrdil, že 95% očkovaných třetí dávkou je po smrti. Či prodával fén, který z kohoutkové vody udělá pramenitou a ozdravnou. Předpokládám, že drtivá většina zítkových slov byly prostě nesmysly, Přesto nejde souhlasit s jeho vzetím do vazby. Jde totiž o princip svobody. O zákony na zavírání blbců jakéhokoliv druhu v České republice zatím nemáme. Koukněme na princip svobody na praktickém příkladu. Otakar Foltín, koordinátor strategické komunikace, tak se teď nově říká vrchnímu politrukovi, ve sněmovně před svým nástupem řekl, žádnou cenzuru dělat nebudu. Pakliže někdo tvrdí, že ano, tak tímto říkám, že prosazuje ruský narrativ, jedná proti zájmům vlastního státu a je kolaborantem současného kremelského režimu proti zájmům České republiky, prohlásil ve sněmovně budoucí vechní cenzor Foltín. Co tím Foltín myslel? Pokud někdo bude tvrdit opak toho, co tvrdí on, prosazuje ruský narrativ, je kolaborant Kremlu a jedná proti zájmům České republiky. Jeho slova, post i lidé v pozadí jsou pak hybnou silou proto, aby pokračoval na napjaté ticho stran svobody projevu, které Fialová vláda metodou pokus omyl zavádí od svého nástupu. Představuje cenzor Foltín ono Fialovo právo na korigované informace, jak pan premiér prohlásil v rozhovoru pro deník, Nejspíš ano. To znamená, že při nejmenším v novinářské branži je nutné se vyhnout určitým citlivým tématům. Jakým? Všem, která nejsou v souladu se systémem. Přichází likvidace jako za tuhého socialismu 50. let, ale vůbec ne. Jen na obrazovkách a na stránkách médií přestali být vidět lidé, kteří nesouhlasí. Redakce tak naplňují onen narrativ ticha, kdy je lepší o něčem nepsat a nemluvit pro například právě pochyby o covidu, jeho původu, o dopadech očkování, klesající porodnosti navázané na očkování. Nemluví se o tom ne proto, že by takové otázky nebyly relevantní, ale protože tak je nastavený onen narrativ naší země. Z covidu jsme pak přešli prakticky bez odpočinku k válce na Ukrajině, i tam jsou některé otázky, které když člověk začne hlásat, tak se stane kolaborantem Kremlu a jedná proti zájmům České republiky. Ač je to kardinální nesmysl. Smyslem novinářské branže není dělat PR agenturu vládnoucí moci, ale hledat, nacházet a ukazovat pravdu a souvislosti. A to obzvláště ty, které jsou v vrchnosti nepříjemné jedině nepříjemná pravda dokáže vrchnost krotit a donutí pracovat ve prospěch společnosti. Ne jí na úkor. Jakmile se média začnou bát vrchnosti, je zle. A ano, tímto textem jdu záměrně až na hranici, nazývám Foltina cenzorem. A stojím si zatím, ukazuju pokrytectví premiéra, protože tím se stavím proti takovým tendencím do tolik potřebného vzdoru, který by měl být u médií základem jejich existence. To média mají být hradbou proti zločilosti politické moci. Pavel Zítko není svatý, naopak, z povrchního pohledu na jeho činnost jsem získal pocit, že se jedná o pěknýho lumpa, ale o lumpa v mezích zákona. Prodat fen, který přeměňuje mrtvou vodu na živou, není zakázané. Je to obchodní model, který má chytit do osy de lidi, kteří podobným věcem prostě věří. Pokud je takový obchodní model výrazný problém pro stát, musí se stejně jako se šmejdy prodávající předražené hrnce zavést legislativa, která takový model kriminalizuje. Nejde vyvolat mediální podporu pro lynč jen tím, že média vypíchnou absurdity ze života zítka obchodníka. Vzetí do vás by pak vypadá, že se jen systém jal exemplárně trestat nejukřičenější kritiky covidových opatření. A Zítkovi jistě půjde přišít nejeden paragraf. Třeba ten o šíření paniky, jak deklarují média? Tam pak stojí otázka, zda nezavřít celou Babišovu bývalou vládu, protože ta nepoloženými informacemi vyvolávala paniku obden. Vzpomeňte si na Jaroslava Flégra a jeho kocoura Micíka. Byl častým hostem všech možných médií a jednu dobu razil, že mrazáky na v ulicích jsou jistota což později, když se mrazáky na mrtvoli nestaly běžnou výbavou veřejného prostoru, okomentoval tak, že je lepší lidi vyděsit, donutit tak očkování a to i za cenu až nemístného lhaní a tedy vědomého vyvolávání paniky. Flége ve vazbě není. Nevolám potom, jen konstatuju. Podobně jako s Fénem pak můžeme postupovat u všech ezoterických obchůdků a obchodníků. Podívejme se třeba na takový aspis – Nerost, pěkný šutýrek, v mnohých ezoobchůdcích se tvrdí, že jaspis léčí leukémy, dodává energii, zmírňuje porodní bolesti, podporuje trávení, funkci pohlavních orgánů a dobře zabírá i na zhoubné nádory. Proti jaspisu nic nemám, ale podobné popisy jeho zázračných vlastností považuji při nejmenším za kravinu. Přesto by mě ani ve snu nenapadlo, že bych volal po trestní odpovědnosti pro podobné obchůdky. Mnozí lidé tomu věří, kaminky si koupí, nosí jako náramky, náušnice, věří v jejich blahodárný vliv. Obchodník je z toho živ, ekonomika se točí, nic proti ničemu. A že někdo sedí doma v kuchyni a fénuje si skleničku s kohoutkovou vodou? Koho to pro Kristovi rány ohrožuje? Nikoho jen další dimenze lidské všetečnosti, proti které nelze nic namítat, jen ať fénují, věř a výratlá tě uzdraví. Ke koupi fénu je nikdo nenutil s revolverem u hlavy. Bylo to jejich svobodné rozhodnutí koupit si fén a věřit tomu, že guru Zítko má pravdu. Stát nemá zákonný podklad proto, aby dělal každému chůvu. A nyní ani žádná jiná vláda proto ani nemá mandát. V programovém prohlášení nebylo, že nás bude stát i přebalovat. Nikdo mu o to tedy nestojí. Zítko z mého pohledu ukázkově zneužíval důvěry lidí, ale jak jsem vyrozuměl, tak v mantinelech zákona. A pokud systém neukáže Zítkou trestnou činnost ve smyslu třeba závažných daňových podvodů, vytváří jeho vzetím do vazby jen dalšího vězně svědomí a vzkazuje celé společnosti, kritizovat a nesouhlasit se může stát pozvánkou do transportu. A to pak zase povede k jedinému, lidé se začnou uzavírat do sebe a systém naší země budou brát jako nepřátelský. Ne všichni samozřejmě, ale část ano. Jenže v části společnosti narůste nedůvěra ke státu. Ne kvůli nějaké pofidelní hybridní válce s Ruskem, ale protože stát se začal chovat macešsky a potlačuje část společnosti. A to by asi neměl být cíl naší spravedlnosti, ani spravedlnosti. Nemluvě pak o mediální scéně, která zmlkne a bude protkávat spravodajství propagandou, nikoli pravdou. Základem svobody není hurá, chytili jsme dezinformátora, ale pozor, chytili člověka. Spravedlnost musí být slepá k tomu, kdo je obviněný, musí měřit a vážit jen to, co je předmětem jeho obvinění, jen to. Jinak spravedlnost není slepá a tedy nestraná, ale nálepku je podobně jako hysterická média a politici. To nevede ke spravedlnosti, ale jejímu potlačování. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.